startuje Petr Vančura, Alfa, jezdecká škola Valštejnská obora, připraví se Hlávka, Halíková, Jančová. Petr Vančura předvádí Kristof Alfa, která je jeho chovu, jezdecké školy Valštejnská obora. Reprezentuje plemenou knihu Český teplokrevník, je to již druhá dcera v této soutěži řevce Aristo Cet a matka je po holštínském hoci Komero. Rovněž Petr Vančura, tak jako předchozí dvojice, bez stresných bodů na parkouru v časovém limitu. Velmi pěkné předvedení, silná, krysná, dobrá práce s betu, nohou, dobře připravená, obratná a hodnotím 8,5, 8,5, 8,3. Kritéria mladých koní pokračují ve Vzduchovicích a komisařem je Vladimír Hruška. Dobrý den. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. My máme za sebou první kategorii čtyřletých klisen. Těch nebylo moc na startovní listině, tak jak jste je hodnotil? Jako klisen nebylo moc, ale myslím si, že byli velmi kvalitní, bylo už na nich vidět, že se blíží konec sezony, klisny už byly vyskákané, ježděné bylo, prostě líbily se mi. Zvítězila vlastně Aristo Klisna s velmi dobrým skokem, silným, pozorná, dobře připravená. Druhá klisna se byla po Kvajt. Žilinské, která měla velmi přednosti této klisny, byl velmi dynamický skok, silný odraz, trochu hůř se ještě jezdila. A třetí skončila od holandská klisna, myslím, že to je od Halíkové, která velmi silný odraz, silná klisna, trochu hůř se jezdila, taková hubatá trochu. Tak díky za úvodní komentář a my se budeme těšit na další kategorie. V kategorii čtyřletých hřebců a valachů nás čeká opoznání bohatší startovní pole, tak věřím, že to nebudete mít jednoduché, ale budeme se těšit na další hodnocení. Děkuji. A celkový výsledek pro Ondřeje Nágra 25,4. Průběžně druhé místo. Jako poslední Jakub Štěrba, number one, Řepčinec Písek, holandský hřebec, plemená kniha KVPN po Diamante Semily z matky po Heartbreaker, majetku týmu na jeho. I v této kategorii bude dekorováno prvních pět dvojic podvěží rozhodčí. A určitě to bude Jakub Štěrba, Ondřej Nágr, Kateřina Mestenabzerová, Kristýna Mázrová.
a rovněž Jakub Štěrba na parkour bez trestních bodů v časovém limitu. Pěkné předvedení, hřebec je dobře uvolněný nad skokem, dobrý pohyb, dobře připraven, hledá maličkosti, bylo tam jedno křižování a hodnotím 8-7, 8-6, 8-4. Máme za sebou kategorii čtyřletých hřebců a vlachů a v této soutěži uspěli svěřenci Jakuba Štěrby a také Ondřeje Nágra. Tak jak to viděl komisař Vladimír Hruška? Já myslím, že prvních pět koní byl opravdu docela vyrovnaných. Dával jsem pozor, musel jsem hodně hledat chyby, abych je seřadil. Může být jiný komisař a může to dopadnout úplně jinak. Ale ten Štěrbův hřebec Diamant, kde se mi líbil strašně moc, líbil se mi svojí uvolněností, pružností, dobře připraven, dobrý skok, dobrá práce, no opravdu si myslím, že byl nejlepší. Eldorado hřebec je silný hřebec, dobrým skokem, dobře připraven. A od Ondry Nágra ti hřebci oba dva jsou taci vyrovnaní a perspektivní koně. Je to hodně těžké kalkulování, když máte přes 20 koní v soutěži a opravdu to hodnocení se liší opravdu o jednotlivé desetiny. Musím dávat pozor hlavně na ty přední koně, které jsem už viděl, abych na ně nezapomněl a měl je trochu, vybavil si je, abych pak je porovnal s těma koněma, které jdou vzadu. Takže myslím si, že je to dost těžké a nemůže se nikdo zlobit, jestli byl pak 19. anebo 16. Jo? To prostě už se nedá, nebo já to nedovedu uhlídat. Tak my se budeme těšit na hodnocení kategorií pětiletých. Předávání na Krista, první je prvenčest těpokrvní, je pomocí kontent pro Vita, pátky pohledání ročení 7, pohledání je Hranek Křídlo Rakovesnice, současná Markéta Markéta Dolečová, města Hlavy. Thank you.
Vladimírem Hruškou si nyní stručně shrneme průběh kategorie pětiletých klisen. Já bych tentokrát začal klisnami umístěnými na třetím a čtvrtém místě, protože ty mají shodný počet bodů a tak by určitě bylo záhodné vysvětlit divákům, jak se vlastně postupuje v tomto případě, když náhodou je shodný součet bodů. Když je stejný součet bodů všech tří známek, tak rozhoduje první známka za skok, když je, která má vyšší, a nebo druhá za obratnost, třetí. Když tady tohle všechno se shoduje, tak jsou ex aequo. Pojďme tedy krátce ještě okomentovat přímo konkrétní tyto dvě klisny. Klisny jsou velmi užitečné, dobře připravené. Trošku se mi zdály obě dvě, že vzadu v kříži že jsou trochu stuhlé. Jo? Přední nohy super, zadní nohy trošku horší. No a co ty umístěné na druhém a prvním místě? Tak určitě se mi nejvíc líbila Kony, která je silná, velká, narostlá klisna se silným odrazem, obratná, nikde se nedotkla, dobře připravená. Že? Kotalíková klisna trošku byla nervoznější, ale taky je silný odraz, dobrý skok. To. A třetí skončila Hanousek s klisnou Ladislava. Tam je zaujala hlavně svým uvolněním. Jo? Uvolněný pohyb po parkouru i uvolněna na skoku. Moc dobrý skok taky. Díky za komentář. Startuje jak Štětina, dráhy už zá, Štětina, připraví se dvě a Kotalík. Předvádění vlád Gáju Zaha je reprezentant energie o webůřských sportovníků. A je svůj doktora Jiřího Lasy ze Semil, je po Viara do Fatima Cezáro. Zdravím, dobrý. Velmi silný, pružný odraz, velkorysost ve skoku, obratný, dobře připravený, hodnotím 8-7, 8-6, 8-5. Máme za sebou kategorii pětiletých hřebců a valachů a viděli jsme dnes zatím jednu nejvyšší známku v hodnotě 25,8, tak pojďme si to zhodnotit opět s Vladimírem Hruškou. Tak myslím si, že hřebec Darius od Štětiny opravdu čněl, nejenže to byl krásný kůň, ale i uvolněný skok, silný, pozorný a to i obchodní. Druhý hřebec Kotalíkův, taky krásný hřebec Šiml, silný, pozorný, dobrý výskok, na něho se dobře dívá, je to krásný Šiml. A co třetí umístěný? Třetí umístěný byl Lanský, domácí, taky si myslím, že moc dobrý kůň, dobrá práce nohou, síla v odraze. Díky za komentář. Tak je Kateřina Vyskovská, Samarka.
Horse Park Stables. Připraví se Tarabini, Kulkanitová, Nitrocová. Samarné, Krishna, Vrmečeský Teplokrv, Přesně, Vrmečeský Vágenes, Zedá, Přesně, Česká, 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 Kovatelka, Pravitelka, Martina, Vítková, Vítka. Kateřina Silovská, bez trestní vodu v časovém hry. Krishna, zdravý, dobrý skokem, síla odrazu, dobrá práce nohou. Možná na některých sklopcích malinko, ale to se mi líbí, je obratná, dobře připravená, hodnotím 8-6, 8-5, 8-4. Výsledek dvojice Matěj Kotar Casio 20,4. Jakub Šterba, Ragnar Zedá, Zemský Jeřní Písek, připraví se Karlecová, Pospěch Kozá. Plemený Řebec, Ragnar Zedá, je plemeno Český Typokrvní, Polci, Vornes, ZH z matky po Apollo Apex, Marika Zemský Řečný Písek, chovatel tohoto věci je sám vyzvěc jako Štěrba.
Jakub Štěrba na parku bez trestní úvodu v časovém limitu. Silný odraz, dobrá práce nohou, dobře připravený, dobře přijímal pomůcky jezdce, obratný, nikde se nám nedotýkal, hodnotí 8,5, 8,6, 8,5. Šestileté koně si shrneme v rámci kritérií s Vladimírem Hruškem společně, tak pojďme nejprve k těm klisnám, jak jste je hodnotil? Tak první tři klísny se mi hodně líbily, moc dobře skákala klísna Veselovské. Je to krásná, velká, silná klísna s dobrým skokem, dobře uklízela nohy. Druhá se umístila Kotalíková Šimla, taky tu už znám vlastně od 4 let, udělala obrovský pokrok, vždycky se kroutila, jezdila se hůř, dneska opravdu se předvedla dobře. A třetí skončila Vedrichtová, taky velmi dobrá klísna, dobrá v odraze, dobrá nad skokem. Hřebci jsou opodstatně silnější, je to vidět, že ten, který vyhrál Wrangler, velmi silný odraz, vysoko nad skokem, dobře připravený, dobrá práce nohou, dobrý pohyb po parkouru, myslím si, že je to opravdu plemeník. Druhý skončil Kotalík s Karuzem, je to takový gymnastický kůň, spíš nepoužívá tolik síly, ale je dynamika v odraze, dobrá práce nohou. A třetí skončil Pospěch s Volisem, líbil se mi v pohybu po parkouru a dobrý skok taky. Díky za hodnocení a my se budeme těšit opět u kritérií mladých koní velmi brzy v Písku, na viděnou. Děkuji, naschledanou.